State your name for the record. Jyn Erso. Forgery of Imperial. Vítejte u mého videa, kdy zhodnotím Rogue One Star Wars Story trailer. Nevím, jestli to někdo ví, ale jsem fakt obrovský Star Wars fanoušek. Když jsem byl malý, měl jsem všechny kazety se všema Star Wars, kromě dvojky a trojky, protože tenkrát ještě nebyly. Furt jsem to sledoval, pětku, šestku jsem viděl snad 20krát, jedničku taky hodněkrát, tenkrát jsem si neuvědomil, jak moc sračka to byla, ale to je jedno. Hodně lidí opět na českém webu si stěžují na Rogue One, že to není Star Wars, že chybí světelný meče a že to bude ještě větší shit než sedmička, což sedmička nebyla vůbec shit, podle mě to je luxusní Star Wars díl, na který jsme čekali. Takže opět řeknu pár svých slov, tak jako jsem to udělal u Mafie trojky. Tenhle film je spin-off. A jsem za to rád, ty režisér, scénáristi si můžou dělat co chtějí, můžou tam dát co chtějí do toho filmu, žádný Jediové tam být vůbec nemusí, aspoň uvidíme hezký pohled na bitvu mezi Impériem z pohledu rebelů, uvidíme jak se s nima hezky nakopali zadek, protože to je to, co nám vlastně chybělo, furt to bylo o Skywalkerech, o Jediích, nicméně teďkonc to bude jenom o Impériu a vlastně odboji, nebo rebelech, způsob oživit vlastně tady tu franchise. Líbí se mi vlastně, že je to prequel k čtyřce, protože tady v tom díle půjde o to, jak vlastně naše hlavní hrdinka půjde získat plány na Hvězdu smrti, který samozřejmě víme, že byly použitý ve čtyřce. Takže mně se to opravdu hodně líbí, nechápu opět ten hate, opět hlavně na českém webu, nechápu vůbec nic. Děkuji za zhlédnutí, bylo to rychlý video, chtěl jsem jenom tady to dát pryč ze sebe, protože mě to zase začalo strašně štvát, jakmile jsem si prožděl ty komentáře na Zingu. Takže uslyšíte mě příště.